děti, dobrý večer, děti. Ježíš Maria, tady je to samá bílá hlava, to jsem se nějak spletl asi. Vy tady měli být dětský šířinky, jak je to možný? Kde jsou ty děti? Jak je to? Kde jsou? Ne. Pane, co tady děláte? Je to dneska už půl antilopí? Nemáte prodloužené vycházky nebo do toaletu? Musíte opustit šibliky za zítra. Prosím vás, nechte aspoň vystoupit ty mladší žákyně. Ty se tak na to připravovali ve školce. Aspoň tu jedno vystoupení. Děkuju vám. Jenomže je to úplně k prdu, divé se.
Thank you.
Děkuji vám.